S. Třeba, že jo? Do R, do 2, 3, teď to takovým způsobem, dostaneme bodě T, vyjde původní šít, v bodě B minus A, minus T. No to znamená, že když spíš v bodě A, spíš v bodě A, to je spíš původní v bodě B a obráceně. Takže když bychom to tady A naznačili, potom platí teda, jako A, B, známka teda, tak A, krát A, to vlastně bude. integrál po té křivce minus i opačný z té stejné funkce, B, chybí šivka, F, X, L je samozřejmě 4. uděláme To je jako vektor. Tam vrátíme něco, to je vlastně definice F, X. Sinus na druhou. Teď je tady skalární součin, Jiný, jo. zase s tím stejným vektorem. No, blbě zase. DS. Zase to musím dát smát. To jsem tady špatně derivoval. Proto? Mě nezajímá, jak jsem tady nahledal. Tady je. Prosím, se tady vyšlo, prosím vás sinus, jo. Tak si to opravte, abyste to neměli guláš. Odpatný, jo, protože gulášky přednášce. Tak jo, tady budete mít potom sinus na druhou, tam se to sečte. Takže ten stejný vektor jako je tady. Krát sinus na druhou i plus cosinus na druhou i. A bude cosinus na druhou. Teď, co to je? To se sečte a je to na druhou. D, U, V zase. Tady je skalární součin, vektor.